No, byli jsme upřímně v šoku. My máme celkově problém jako s mluvením do kamery. Byla to pro nás asi největší výzva. Taky jste poznali, kdo umí líp mluvit. Tak to přenechávám. Vůbec ne a počítáme i s tím, že se to může dostat úplně mimo pole dance a mimo téma, protože sledujeme občas show Jana Krause a víme, jak to chodí. Ale myslím si, že vůči nám má dost nábojů, co se týče pole dance a naší práce. Ale my máme taky dost nábojů a jsme dvě. No, tak já bych se ho možná zeptala, jestli ho tohle každotýdenní natáčení pořád baví. A já, jestli by šel s náma zkusit pole dance. No, ku podivu zatím já ještě ne. Já tak trošku. Děkuji. My děkujeme.